Děkuji, vy jste úplně úžasný. To by nešlo nepřidat. Ne, opravdu jste skvělý. Těšte se na Sebastiana na boxu, jak už jsem předznamenal. Pojďme na to, všichni! Pojďme všichni! Thank you.
co byś zawierzył, że mam czasę Thank you.
Let's go.
českého popu, případně Jirku Babicu českého popu, třeba dneska vznikne něco nového. Sali, poprosím tě, hore svět, tady mají to dej. Takže dobrý večer. Stejná odpovědnice musím
na úřad pracovní, že prý mám zametat chodník. Já radši rychle si vrátil do špatně, ale vážení říče, já drogoval chodník. Daj do háje, mi řekl, daj do háje, daj do háje, do háje. Je tady další dýpý známý show a se jej verdy zní, je nám líto. Tak to zkusit být. Je nám líto. Teď se jí zimně malý šlákový, že prý jsem za pár dní se bolí to. A vy? Se bolí to. Hecka. Říkáme, to se ní čas. Zítra je to váš, odjedeme zás. Zase nejdýlý stejný show, stejnou porotou, s ní jedním hlasem. Čí? Jedním hlasem. Že prý si vám už nezadělat řeč, a že mi se reální rozsuda jsem. Co to jsem? Jo, rozsuda jsem. Co jim už nestál právě super, zdál jsem já. A budu legenda, místa dej, hej! Oznámí, že dnes byl vášem zvláštní den.
investicího se nestalo, tak že jsem prej dále cesta, nikdo netuší, co jsem teď jsem. Pozitivní, ani se sám ten přilotů nezvedím si nic, světí a půl brojle v tobě, a kde zavřou naši poslance, zápory, zvedí rance, pance. Prostě přijde štěřka jazdany veska, kdyby někdo krátý jedřů, se stavou pane pozu, jo. Když naše praska je ráje daňový, když miliarda třeba zkusíme, značíme se hlavou, třeba se začne zvát, místo vážení, a možná zjistíme, že to zas až tak špatný není. Je ha-ha-ha, značíme se hlavou, třeba se začne zvát, Yes, this is.
si užili polského sebu. Sebastiana a jeho kapelu. Ano, je to on, našeho srdce šampion. A co byste řekli, kdybychom si na závěr ještě všichni společně zaspívali? Jdete do toho? Jako tušil, kurník šoba, pecka. Takže víte co, už to máme natrénované. Já něco zařvu, zamejkám a vy to nám je zařvete, co nejbrutálněji, nejsilněji, jak umíte, OK? Děkujeme, zase někdy. Ahoj.